3, 2, 1, start. Levá váže horizont 100. Levá 2, 100. Pravá středem horizont 200. Pravá 50. Pravá 3 středem 200. Opatrně. Váže skočí 50. Levá 3 středem váže skočí. Horizont 70. Středem váže skočí 50. Pravá dlouhá horizont váže kope 200. Levá 3 středem 70. Pravá 4 70. Skočí. Brzda váže levá 2 středem 100. Opatrně. Váže skočí. Váže levá 2 úzká 100. Středem váže skočí 150. Střed skočí 150. Pravá 4 70. Levá střed. Kope. Levá dlouhá. Levo. Váže skočí 70. Pravá 2 středem 150. Levá dlouhá 200. Pravá dlouhá 100. Pravá 3 středem váže skočí. Brzda 50. Levá 3 dlouhá. Levá 4 70. Horizont 50. Pravá 4 utáhne 200. Levá skočí